utichá, tekla krev ve jménu Kalicha. Skončil tak slavný čas, a když Pán Bůh dá, snad jednou přijde zas. Nesmíš spustit z očí silnici, prst na spoušti hlídá hranici. Přesně tak, jak řekl velitel, vyčkávat, až přijde nepřítel. Zbraně chladí v rukou víc než let, potom přišel rozkaz nestřílet. Pořádně to chlapi změní, když opouštěj opevnění, když se slavná vlajka smutně z žerdě spouští. Polož zbraň, odejdi pryč, hlavu si chraň, odevzdej klíč, páteře se bortí, totiž muž sám sobě neodpouští. Zlost a rozkousanej red nahmatal krabičku cigaret. Poprvé a navždy už jsem vzdal, dneska naposledy rovně stál. Pořádně to chlapi změní, když opouštěj opevnění, když se slavná vlajka smutně z žerdě spouští. Polož zbraň, odejdi pryč, hlavu si chraň, odevzdej klíč, páteře se bortí, totiž muž sám sobě neodpouští. Chodníkem, bajklama posetým, kráčej dva páry pevných bot. Kalhoty dole zkrácený, v hlavách věci, který bych neuhod. Někam jdou tyhle dvě figury a slunce zapadá. Dvě stejný znamení na zádech a mě tak napadá, že jsou jako dva přízraky, co od někud sem zabloudili. Pocit jistoty ve mně sílí. Jsou jako dva přízraky, co od někud sem zabloudili. Pocit jistoty ve mně sílí. Harleyu, Davídci na ně čekají opodál. A divnou melodii, která z dálky zněla, jako bych dlouho znal. Zapálil jsem si cigáro a čekal, co bude dál. Jeden z nich se na mě zašklebil, asi se smál. Jsou jako dva přízraky, co od někud sem zabloudili. Pocit jistoty ve mně sílí. Jsou jako dva přízraky, co od někud sem zabloudili. Pocit jistoty ve mně sílí. Kdybych byl chytrej, tak bych nebyl blbej. Kdybych nebyl blbej, byl bych jako Einstein. Kdybych byl něžnej, tak bych nebyl hrubej. A kdybych nebyl hrubej, neměl bych rád Rammstein. Nezabijte mě! David, ty svíděl! Nezabijte mě! David! Prosím, ne! To je! Prosím! Prosím, nezabijte mě! Já jsem... Jsi spochcal, veď? Já mám hodně týmka, budu vám zaplatit. Vy mě nezabijte! Prosím, co mi uděláte? To je blbá smrt. Ty máš nějaký scout? Uděju. Jaký bude hláška, ale neskautuju. Odsud.
natažený ten ten. Zapneme tady takovou kočku, co se rádo pozbudit. Když se vštělkou třeba. Mám kule všude. Tady nemůže. Koule všude. Chcete ještě někdo vyfotit nějakou pozu udělat, tohle? Chcete ještě někdo? Ne. A co ty chodíš s tebou, ne? Ty lásky, ty vole. Jsi zapřete, ty vole. 4%, ty vole. Do pusy to musí dát, vole. Ty vole, no tak to je. No to je hustá fotka. Ty oči, ty vole. Si přiměl, kdybyste sežral vole 4 kg vyvalínu, ty vole. Tak kdyby ho tam měl, vole, teďka. Tak já ještě udělám nějakou pozu, vole, s tou tenku brýle. Ty krávo. Já jsem jako pouzu, já jsem jako normální fotku prostě. Jako takhle, jako, no? Normálně, jako... Já jsem rád zabil. Já jsem uspokojený. Teda. Pojď sem ty rukojmí jednou. Mám být smutný nebo veselý? Já jsem nepil. Buď krásný. Buď krásný. To je vtipný, jo. My otevřeli celu a já mazal ven. Přes pole, přes řeky, abych zase cítil tvoje doteky.